Dobrý den, vážení čtenáři. My jsme ke svému okolí někdy až příliš kritičtí a nemáme pocit, že nás všichni kolem jen kritizují a hází nám klacky pod nohy? Pojďme si uvědomit, že každý z nás dělá jen to nejlepší, čeho je schopen. Jak je to možné? Zjistíte pod odkazem pod tímto videem. Pěkný den!